Vedení hlavního města bude mít připomínky k návrhu stavebního zákona, který chystá Ministerstvo pro místní rozvoj. Nový zákon má podle ministerstva zkrátit povolovací řízení u staveb na jeden rok. My jsme za Prahu dali stanovisko, že považujeme reformu stavebního práva za nezbytnou a rovněž nám vadí obrovské průtahy a komplikace v územním a stavebním řízení. Ale upozornili jsme na to, že ten věcný záměr obsahuje celou řadu témat, která jsou nedořešená dostatečně a navrhujeme, aby byla v rámci projednávání věcného záměru doplněna. Podle radní Hany Marvanové je například nedořešena otázka tzv. Dotčených orgánů, které se k projektům vyjadřují. Vláda plánuje, že stavební správa bude oddělena od samosprávy, ale jak si je opomenuto to, aby se nevytratila úplně ta role obce, protože obec má právo rozhodovat svým zastupitelstvem o tom, jak se obec bude rozvíjet a ten hlas v tom stavebním řízení musí být také slyšen. A s připomínkami, které vzneslo vedení magistrátu, souhlasí i někteří opoziční politici. Myslím, že posílení role samospráv při stavebním řízení je správně, protože právě starostové, právě představitelé radnic, právě volení zastupitelé jsou ti, kteří přichází nejblíže do styku s tím, co se v jejich obci, městské části, kraji prostě děje. Vedení Prahy dále zpochybnilo také takzvanou fikci souhlasu, kdy se má nečinnost úřadu do 30 dnů považovat za souhlasné stanovisko. Myslíme si, že se musí trvat na dodržování lhůt, ale kdyby se rozhodnutí vygenerovalo automaticky, pak by hrozilo, že ta rozhodnutí budou rušena soudy a že se vlastně to stavební řízení zasekne v tom soudním přezkumu. Ministerstvo pro místní rozvoj bude v rámci vypořádávání připomínek s vedením Prahy o jednotlivých bodech jednat. Přesný termín schůzky ale zatím není jasný. Natálie Forsterová, Televize Praha.